Infrastruktura LAN Ring IP Log, část, rychlý přehled sortimentu. V letošním roce jsme spojili doposud samostatné prezentace LAN Ring IP Log v jeden celek. Hlavním důvodem je časté společné použití systémů LAN Ring a IP Log v praxi. Propojení má synergické efekty zvyšující přidanou hodnotu celého systému, čehož doporučujeme využít. Pro lepší pochopení synergických efektů doporučuji zhlédnout další videa. A teď už zpět k hlavnímu tématu tohoto videa, kterým je stručné představení sortimentu. U průmyslových switchů LAN Ring i řídícího systému IP Log proto používáme jednotné značení, abychom maximálně zjednodušili výběr vhodného modelu. U průmyslových switchů poznáte ze značení počty a typy dostupných portů. Na webových stránkách můžete navíc filtrovat vhodný model i podle certifikace, způsobu instalace a dalších parametrů. U řídících jednotek IP Log a IO modulů je značení řešeno obdobně. V označení naleznete zkrácené názvy všech použitých částí. IP Log se totiž skládá ze základní desky a volitelně z tzv. IO a IV modulů. Možných kombinací jsou stovky. Na našich stránkách je proto pro rychlejší vyhledání vhodného modelu online konfigurátor včetně DVG a PNG náhledů, dostupných vstupů, výstupů a sériových rozhraní, cen a dalších informací. Tabulka obsahuje přehled všech dostupných průmyslových switchů série Box. Oproti běžným switchům se vyznačují větší univerzálností a odolností. Proč tomu tak je? Na běžných komerčních i průmyslových switchích se totiž zpravidla setkáte pouze s ethernetovými a optickými porty. Na většině switchů LAN Ring máte navíc k dispozici digitální a analogové vstupy, programovatelné relé výstupy, sériové sběrnice. To vše je k dispozici v odolném provedení pro náročné průmyslové a venkovní prostředí. V roce 2024 dojde v této části sortimentu k několika změnám. Na posledním řádku je jedna z nich. Náš první switch s gigabitovými porty s 95W POE a 10GB uplinky. Tím novinky u box modelů nekončí. Náš vývojový tým kontinuálně pracuje na nových řešeních. Jedním z posledních výsledků je nová výkonnější POE platforma pro box switche. Nové modely tak jsou schopné dodávat až 95W POE s Fast nebo Gigabit Ethernet portů. Zároveň došlo k rozšíření teplotního rozsahu až do 75 stupňů. Zcela nový 20G model uvedený na posledním řádku tabulky plánujeme zařadit do sériové výroby nejpozději na konci prvního pololetí. Ostatní inovace budou zaváděny do sériové výroby v průběhu roku 2024. O změnách budeme předem informovat na www.metel.eu nebo prostřednictvím newsletteru. Pro aplikace s velkým počtem IP zařízení máme k dispozici 19-palcové switche série Unit. Ty například umožňují připojit až 24 POE zařízení, vytvořit 10-gigabitovou páteř nebo například propojit více optických segmentů sítě do jednoho celku. Za zmínku stojí i to, že všechny box i Unit switche mají k dispozici redundantní vstupy napájení. V druhém pololetí rozšíříme sortiment o dva nové modely. A nyní k sortimentu řídicích jednotek a IO modulů IP Log. Ten se dělí na série Box a DIN. Box série je vzhledem ke svému mechanickému řešení vhodnější do hlubších rozváděčů, zatímco PLC a IO moduly série DIN lze instalovat do běžných domovních rozváděčů. Plastový kryt je vyrobený ze samozhášivého plastu ABS splňujícím požadavky normy UL94 na samozhášivost. Konkrétně ABS plast splňuje požadavky třídy v nula. Všechny modely mají stejně jako u switchů osazeny vstupy, výstupy a rozhraní přepěťovými ochranami. Ty jsou v závislosti na modelu složené z transilů, varistorů, bleskojistek a dalších ochranných prvků. IO komunikují protokolem Modbus RTU, kde podporují řídicí jednotky IP Log i switche LAN Ring.
To je vlastně i jeden z mnoha příkladů propojitelnosti LANring zařízení se systémem IP-Lock. Box série je výhodná zejména v situacích, kdy je třeba mít v jednom zařízení k dispozici vícero různých vstupů, výstupů a komunikačních rozhraní. Do krytu se spolu se základním motherboardem vejde jedna IO deska a dvě IV desky. Další IO moduly můžete připojit prostřednictvím rozhraní Modbus. Součástí dodávky jsou držáky pro instalaci na rovný podklad a DIN 35. V domovních rozvaděčích s omezenou hloubkou naopak doporučujeme použít sérii DIN s řídicí jednotkou v provedení G4. A nebo G5. Kromě průmyslových switchů a PLC vyrábíme i média konvertory pro fast ethernetová i gigabitová zařízení. Převodníky MiniLAN 4B2 jsou dvoukanálové převodníky sériových linek RS485 a BAS 2 na LAN. Jejich typickými aplikacemi jsou přenos až dvou RS485 sběrnic systému Galaxy nebo Asset Polan, přenos až dvou sběrnic BAS 2 systému MB Secure Polan, připojení Modbus RTU kompatibilních IO zařízení a čidel Polan. Infrastruktura LANring IP-Lock, část, přehled dodávaného příslušenství. V druhé polovině 2023 jsme do naší nabídky zařadili nové výkonnější zálohované zdroje 48 V. Oproti předchozímu 110 W modelu se liší svou koncepcí, z níž vyplývají dvě výhody. První je rychlost nabíjení. 110 W model nabíjel 12 V akumulátor maximálním proudem až 5,6 A. Nový zdroj PB7 nabíjí 4 12 V sériově zapojené akumulátory proudem až 5 A. Tím pádem je nabíjení výrazně rychlejší a zdroj se tak hodí i do aplikací napájených z veřejného osvětlení. Druhou výhodou je větší výstupní výkon. Nabíjecí i vybíjecí proud olověné baterie je totiž podle typu omezen na 1 až 2 desetiny kapacity baterie. Při zapojení 4 baterií do série také odpadá konverze z 12 na 48 V, která výrazně více zatěžuje baterii. Třetí výhodou nových zdrojů je možnost jejich paralelního zapojení. Propojovací prvek se smart diodami zajistí bezpečné odpojení porouchaného zdroje od napájecí sběrnice. Zavedení nových zdrojů do našeho sortimentu se projevilo i v nabídce našich rozvaděčů. Díky poličkám pro 4 akumulátory o kapacitě až 36 Ah a nabíjecímu proudu 5 A jsou například modely OH7525 ideálním řešením pro aplikace napájené z veřejného osvětlení. Na slajdu můžete vidět vnitřní vybavení zálohovaných rozvaděčů. Pro výběr vhodného modelu vždy doporučujeme použít online konfigurátor. Dostupných modelů jsou desítky a konfigurátor výběr výrazně zrychluje. Součástí dodávky každého rozváděče je protokol o kusové zkoušce a schéma zapojení. Na slajdu jsou křivky znázorňující vybíjení baterií 4x22 Ah při teplotě -25 stupňů, což je test používaný při certifikaci napájecích zdrojů dle EN50131. 6 pro stupeň 4 a venkovní prostředí. Pro úspěšné absolvování testu je nutné zajistit zálohu na minimálně 60 hodin provozu. Aby se této doby dalo dosáhnout, je při výpadku napájení automaticky vypínáno POE prostřednictvím PLC IP-Lock. A stejné vybíjecí charakteristiky s bateriemi 4x36 Ah. Jedním z poměrně častých způsobů napájení je veřejné osvětlení. V noci se tak systém dobíjí a přes den zajišťují napájení baterie. Krátký čas dobíjení v létě vyžaduje vysoký nabíjecí proud, který je na druhou stranu omezován samotnou baterií. V závislosti na typu olověné baterie se pohybuje od 1 do 2 desetin kapacity. Pro baterii 36 Ah se tak maximální doporučený nabíjecí proud pohybuje mezi 3,6 až 7,2 A.
V zimních měsících je na druhou stranu nutné počítat s poklesem kapacity baterií vlivem nízkých teplot. Z hlediska vysokých nabíjecích proudů se mohou jevit výhodně baterie LiFePO. Jejich použití však s sebou nese jedno riziko. Nabíjením baterií LiFePO při nízkých teplotách může docházet k tvorbě kovového litia na povrchu anody. To může vést k vnitřnímu zkratu a potenciálnímu poškození baterie. V rozvaděčích instalovaných v oblastech se zimními mrazy proto doporučujeme používat výhradně olověné akumulátory. Kromě OH rozvaděčů splňujících požadavky normy EN61430-1, které se hodí pro běžné aplikace, jsme připravili speciální verzi s úpravami dle požadavků norem EN50131-1 a 6. V současné době, leden 2024, dokončujeme funkční testy a dokumentaci před následnou certifikací. Z venkovních aplikací přeskočím do interiéru, pro které jsou určené 19-palcové výsuvné poličky. Slouží k instalaci našich PLC IP logů a IO modulů do stojanů. Součástí poliček jsou napájecí zdroje a lišty pro uchycení kabeláže. V případě potřeby lze celou přední část vysunout v ližinách nebo ji zcela vyjmout z raku. Kromě polic pro PLC IP log vyrábíme a dodáváme i výsuvné poličky pro instalaci průmyslových switchů LANRING. Taktéž úspěšně prošly posouzením ve zkušebně TUV SUD. Certifikát je k dispozici na našich webových stránkách. Mezi dlouhodobě oblíbené produkty patří naše přepěťové ochrany pro Ethernet. Vyrábíme je v několika provedeních: 100 Mbit Ethernet, 100 Mbit Ethernet spoje až 90 W, 100 Mbit Ethernet a napájení 24 V. Kromě 100 megabitových přepěťových ochran dodáváme ochrany pro gigabitový Ethernet spoje napájením do 30 W. Díky plnohodnotné dvoustupňové konstrukci zajišťuje vysokou ochranu koncového zařízení. Při impulzu 1000 A je na výstupu krátkodobě pouze několik desítek voltů. Při výběru gigabitových ochran si vždy důkladně prostudujte katalogový list. Gigabitové přepěťové ochrany od některých výrobců obsahují pouze neúplné zapojení. Odolají například i pulzu 5 kA, ale výstupní napětí je v řádu stovek voltů. Nebo naopak je výstupní napětí v řádu desítek voltů, ale přepěťové ochrany odolají pouze 150 ampérovým pulsům. Na trhu se nabízí nespočet výrobců PoE injektorů různého výkonu. Zpravidla ale se vstupním napětím 230 V a komerčním rozsahem pracovních teplot. Naše PoE injektory jsou odlišné. Stačí jim vstupní napětí 10 až 30 V a fungují od minus 40 stupňů do 70 stupňů. Naše LAN extendry umožňují prodloužit LAN o dalších 100 metrů. NPD verze umožňuje přeposlat i PoE napájení do koncového zařízení. Podobně jako naše PoE injektory i PoE splitry se vyznačují schopností fungovat při vysokých teplotách. Kromě jiného se proto staly i stálým doplňkem perimetrického systému Absolute Pro. To je z obsahu tohoto webináře vše. Na závěr bych ještě zmínila pár informací o proceduře testů a následném vystavení certifikátů. Testy jsou povinné pouze pro osoby registrující projekty na našich stránkách a v případě uplatnění prodloužené záruky 5 let od ukončení výroby. V obou případech je třeba mít platný certifikát a aktivovaný VIP přístup na našem webu. VIP účet je aktivován automaticky po úspěšném složení testu. Za úspěšně složený test považujeme test s minimálně 2/3 odpovědí správně. Každý den máte 2 pokusy na složení testu. Platnost certifikátu a VIP přístupu na web je 6 měsíců. Během této doby si můžete VIP status kdykoliv prodloužit složením dalšího testu. Další možností, jak získat VIP přístup, je účast na prezenčním školení. V takovém případě je vám VIP přístup aktivován na jeden rok.
Závěrem děkuji za pozornost a těším se na slyšenou na dalším webináři.